No jo, dobrá, akorát jsem nebyl schopný v diáři najít čas, no. A říkal jsem si, že přijdu rád, minule jsem tady byl asi před 2 nebo 3 lety, no, byla to sranda. No, tak já jsem přišel rád, čas se nakonec našel. No, máte pravdu, focení aktu je o odvaze, je to nejen o odvaze fotografa, ta není až tak potřebná, jako o odvaze modelek, protože já teda nefotím s profi modelkama, ale fotím kolegyně hodně. No, odvahu, to je puzení. Já jsem se tomu bránil, opravdu jsem se tomu bránil třeba 15 let. Jsem uvažoval o tom, že ta fotografie nějak do mýho života asi vstoupí, ale ta odvaha je vystřídaná takovým klidem, který vlastně to libido, který v sobě člověk má, který k tomu focení potřebuje, tak přechází v to výtvarno a to je hrozně uklidňující. Ne, to není až takhle. Já fotím už delší dobu, než žiju s Veronikou. Aktiv fotím delší dobu, než žiju s Veronikou. To, že teď je momentálně mojí muzou, je způsobený hodně tím, zaprvé tím, že opravdu tak vypadá, že to focení s ní je hrozně jednoduchý. A za druhý tím, že to je modelka, která je pořád u mě. A to je vlastně ta produkce fotografická, je další obor, která je hrozně složitá při mém časovém vytížení. Domluvit se s modelkou, zajistit lokaci, prostě zajistit čas, to je těžký, samozřejmě s Veronikou je to mnohem jednodušší. Hele, výstava vypadá, že zůstane zhruba do poloviny září, a v polovině září se sundá, poputuje jinam a mimo jiné proběhne aukce těch obrazů a všechny se prodají a výtěžek se věnuje holkám, který bojují s rakovinou prsu, tak aby si mohli pořídit nový hezký prso, tak prostě se prodají ty fotky a když to jim dáme. Ke konci srpna s Davidským divadlem jedeme zase hrát jako každoročně do Lesního divadla v Řevnicích a tam uvidíte 4 naše inscenace. Před natáčením teď momentálně se cítím dobře. Třeba bych si možná zdřímnout, ale já to zvládnu.